Oni normálně přidali Nvidia pack do shopu a k němu přidali babu. Ten Nvidia pack máme, ten jsem dostal od gamera. Takže gamere, vím, že jsem ti jednou na video děkoval. Děkuju ještě jednou. Tenhle pack plus 2000 V-Bucksů. A oni ho přidali do shopu, což jsem trošku zklamaný. I když ty lidi, kteří si koupili kvůli tomu, no určitě si nekoupili jenom kvůli skinu grafickou kartu, ale myslím si, že takovýhle skiny by neměli přidávat. To je, kdyby přidali teď do shopu Galaxy skin. To by bylo úplně to samý. Někdo si koupil kvůli skinu za 20 000 korun mobil a oni by mu ho potom ten skin přidali do shopu. To je trošku nefér, protože to je to samý v podstatě. Sice to je grafická karta mobil, ale ty prostě skin jako skin. To je takový, podle mě, nefér. Ta frajerka se mi normálně líbí víc než ten týpek, takže berem místo, pro jí berem. Vlastně mám i ten krumpáč. Počkej, ten krumpáč my máme. Ten krumpáč byl k tomu frajerovi. I glider byl k tomu frajerovi. Všechno si vezmeme do setu a vrhneme se na to. Když přidali už ten Nvidia pack, tak popravdě, nebo věřím tomu, že ho tam přidají, ten Galaxy skin. Ještě něco málo, ať se ti líp hraje. Kámo, děkuju za dalších 100 bitů. Díky moc. Oh, tenhle barák nemá zbraně. Dobrý, pumpa mi stačí. Oh, a zase ona by mi proskočila, vidíte? Ten loot se dal nahoru, ona by mi normálně proskočila zase. Kdybych jí nedal IKáčko. Hej! Ona měla SMGčko, ona by vyhrála 1v1, no jako mohl jsem jí dát jedničku, jo. Ale malo. Já už nemám žádnej matroš. Nemám žádnej... V
Vádnej má trošení náboje na dálku. Jasně, že tam bude. Ty vado. Dobrý, fuj, docela přetlaky. Vůbec nejsem pořádně rozehraný. Abych pravdu řekl, tak jsem si moc nevěřil. My jsme byli v nejhorší situaci tam ve prostřed, protože z jedné strany nás pušovala fotbalistka a z druhé to Dynamo. Abych pravdu řekl, tak jsem myslel, že dostanem rekt. Tak počkat, jo, on už je támhle. Rip Bloom. Máš pravdu, to bude lepší. Tohle na ten flow bude lepší, kámo. Lol. Počkat, asi dám mini shieldy. Ať se o něj dohýlujem. Kámo, ty jsi málem odletěl, ani si o tom nevěděl. ani to nechtěl udělat a málem letěl. O, to jsem taky nechtěl, ty vado. Ale oni tu jsou další, jo, oni tu jsou dva. Hej, nestřílej po mně. Yeah. Tak ten dostal brutální laser. To bylo nechutný. No jasný, vem si moji stavbu.
Já se ten velký shield tady. Hej! To bylo close tohle. My nemáme přebitý zbraň a hlavně nemáme matro, to je to nejhorší. Ty kráso, tady to mohl být pěkný průser. No, to bude i tak průser. Sakra, ty velký, já ten nevelký, to dřevo nezískám. Dobrý, máme aspoň tady matro. Pak už se mi zdá, že prostě sezónu co sezónu hrajem proti lepším a lepším lidem. Tady už jsou prostě jenom dobrý a špatný hráči. Ty lidi už fakt začínají tryhardit. Podívejte se, oni všichni hrajou v 1-1 prostě. A teď je to o tom, kdo si první začne, kdo první začne fightit. Protože ta potom... Potom to dopadá takhle, že dostane dozad gaming. Musím myslet na to, že už nemám glider. Jo, pojď, dáme jí šikanu. Nemá shieldy, pojď.
Já jsem to tak podělal, ona mě tam mohla v klidu trap killnout. Fúha, to bylo close, to bylo close. Lidi, já nechápu, co chytáme za tryhardery. To není možný. To je jedna fotbalistka za druhou. GG.